Já to točím, nefotím. Tondo, ale to nehrát, nehrát. A co mám dělat? Nefotím, plakáme. Proč se stresuješ? Já nevím, proč se stresuješ. Jak můžeš spálit gubu za vás? Podívej, že to plešatý. Co je plešatý? Guba hnou spálit gubu. Co? No, bobnou, pobahnou. Jak tohle může jí vůbec jít? Tak kam, dopředu nebo dozadu?